Ty, čím kolik jich tam je, to masakr. Tak, jeden dole. Ty vole, ono je tak silné to akačko, to je neskutečné. Strašně silné, oni prostě na jednu ránu čum na to. Cože? To si děláš prdel, cože? Tyž to je nějaký nesmrtelný zombík. To je blbost, on musel umřít. Druhý jde dolů na jednu ránu, ty vole, to je nějaký bug? Nebo něco. 8 jich tady je, to je neskutečné, ty vole. 9. Strašně moc jich je. Další dole. Ten už mě viděl, ty vole, ty hajzo. Ty! Další dole, další dole. Tak, přebijem. Nevím, jestli na takovou dálku. Sejmu. Jo. Takže ten je dole. Ten je dole. Ten je dole. A ten je dole. Ty, to tady je úplně samo, vole. Co to je za blbost? To je prostě úplně... Ta akačka je neskutečné. Kaš? Ty vole. Aha. Jo, jo, to bylo na té půdě. Jo, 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 už vím, už vím. Hele. Hele, hele. To je ono. To je ono. Všecko jsem pobral, ale jsem přetížený teď určitě. Ty vole, 8 lékárníček, 2 armádní, to je super. Detektory, ty prodám hned. Ale počkat, tady někde musí být ty nástroje. Hele. Ne, to jsou náboje, kolik jich bylo? Oho, 30. Kurva. Granáty, já granáty nepotřebuju, ty si fakt neberu. Ale já potřebuju nástroje. Hele, hele, hele. Vánoce jsou tady, vole. Vánoce jsou tady. Běž tam. Ty vole, čím to na to tolik nabojů? Co já s tím budu dělat? Dá 145. Já musím něco vyhodit. Co můžu vyhodit? Já si dám jednu konzervu na vydrž. A máme 39, to znamená, že už můžu chodit. Ty o, další! Ale to jsou ty náboje, které já nechci. Hele, nástroje. To jsou ony, to jsme potřebovali. Je tady spousta anomálí, plus je tady ještě radiace, takže to je na hovno. Hele, nazdár, hard disk. Nevíš, co je s ořechem? Hej, vůbec nevím, mělo by se něco dít? A kurva. Kurva, co je? Je to ta voda je asi. Hard disk, zase ho odebírat. Hele, artefakt, pojď. Pojď. Kde je, tady je, pojď. Tak, mám ho. Výborné, tak jdeme dál. Pak tady ještě. Ještě jeden se tu pohyboval, tady je. Tady je ten hajzlík. Ale tam se nedostanu, ty vole. Jo, tady jsou nějaké anomálie. A pojď. Kde je? Ty vole. Ale mám ho. Počkat, co to bylo? To bylo, a? Koblížek. Kurva. Já to vůbec nevidím, ty vole, ty anomálie, to je v prdeli. Tam je ještě jeden. Pro ten se ještě zajdem. Ale ty vole, docela mi trpí Vesta. Pojď. Mám ho. Super. Našel jsem ti tu výbavu. Na hrubou práci. O, 200, to jsi mi nemusel dávat, ale díky. Vylepšení. Takže teď by nám mohl vylepšit i Vestu, ne? Precizní práci, ty vole, tak to ne, tak to asi dobře. Chápu to a potřebuje lahve vodky. Tady máš lahve vodky.
Daj si. No, čtoby ruky nedržali. Ne, jenom tak na posilněnou. Hadr, já ani nevím, jestli tahle hra se dá ještě někde koupit. Vím, že se někde vyskytla, ale nebyla skladem, takže... Jako, myslím si, že ne. Ale je normálně krek. To v robota sporilas. Tak, teď mi opravíš ty věci? Vem si třetí flašku. Nedám ti nic, vladí do prdele, já potřebuji opravit ty věci. Tak. Hmotnost vesty minus 1,5 kg, to znamená, že o 1,5 kg toho uneseme víc. Což je hodně fajn. A teď potřebujeme, teď už nic, teď potřebuje... opravíme to, peníze máme, takže v cajku. Tak a na to potřebuje precizní, jo. Takže tady taky nic ještě. Tam někdo byl, nebo se mi to zdálo? Jo, jsou tam. Ten má na sobě exoskeleton. Takže tady ti vojáci jako budou dobří, ty vole. No, už ho mě ví. Já jsem myslel, že se jim uvolá, aniž by ho mi věděli, no ale to jsem já si... Ty vole, tady nemám žádný ukryt. To je prostě na prd. No jasně, jdu po mě. Já potřebuji nějaké místo, kde se třeba schovám, vole, na chvíli. To tady není. Ale. Je dole. Takže jeden dole, druhý dole. Pokud se dobře pamatuju, tak jich... Jo, tam je další. Jedou. Ne, ty vole, tak ty jsi to posral, kamaráde, to jsi úplně zajebal. A? Ne, oni jsou tak blbí. Oni jsou, čupte na to. To si děláš prdel, oni tam vyběhávají a... No pojď, ještě jeden, ještě pojďte. Ne. Už ne? A další? Další pán na holení? Ale tam je. A je dole, to je kokot. Hele, to je ono, radiace je minus 4. Takže to je ono. Takže čumte na to, já můžu udělat tohle, já si dám. Takhle. Počkat. Jo, já si to dám takhle. Ono mi to pořád bude snižovat radiaci. Protože tady minus 4. A teď si k tomu může dát třeba... Maximální váhu 4 kg, to je dobré. Ale, anebo elektrický... Elektrický šok, masová kulička, chemické popaleniny, to by bylo taky dobré. Popaleniny. Ale bych to viděl na toto. Noční hvězdu, dáme si noční hvězdu. Jo. A teď prostě, vidíte, 41 kg unesu. Easy, kura, pecka, vole. A takový škaredý smiley tam je. Hele, nesel jsem tu vybavu. Jakou přesně, na precizní práci. Tak, dal mi 400, ale teď důležité je, že já si to vylepším všechno. Jo, ještě chce vodku, to je kokot. To je klasický, vole, Ukrajinec, prostě... Nemí vodku, já ti to zpravím. Takže, dobré, tady máš vodku. No, čtoby v ruky nedržali. No, jenom na posilněnou. A teď mi to opravíš? Nebo upravíš? On chce další vodku? Ty vole, on furt jenom chlastá, vole. Hajzle, jeden. Eta, čtoby robota sporilas. Pri, jo jo, teď práce půjde pěkně od ruky. Tohle je pecka prostě. Aha, jo, dobré. Короче, артефактов малёха есть, таких ещё притаранить можно. Маме а нам, короче, надо шпалеры и снарягу такую, чтоб тип-топ, ты понял? Что у долга есть, у меня тоже есть. Шпалеры и снаряга не вопрос. Качество, как всегда, лучшего не найдёте. Они мои вещи, ага. Которых себе ну, теперь уже всё ясно. Задаю. Валим забитые. Их! Ясне, не, не проблем. Всё, он готов! Забили там рифа, нам вот на, получай! Добре, постріли мы тари, не проблем, вообще не проблем. Завалил!
Ten je dole. Oni jsou slabí, ty vole. To je všechno? Co si dělal ty kozy, když to byl nějaký snadný úkol, ne? Ne, ještě se to střílí. Blbče, vole, když jsem se tě lekl teď. Ale tam někdo byl? Kde pak si, kde? Au. Poširakovo tělo třeba prozkoumat. Jo, pedáčko, Morganovo pedá určitě. Radioblokátor. Cože? Jo, to je, že když si to dám, jo, jasně. Světluška. Světluška se vyskytuje tady? Počkat, tady ten stalker má u sebe světlušku, jo? Si děláte prdel. Jako vážně? Hej, tak to musíme ještě vyzkoušet. Zdravstvuj, stalker. Já vím, že to ještě protáhnu po 8 hodině, ale tohle musím prozkoumat, protože tohle mě fakt zajímá. Zastav. Taky scháníš. Ježišmarja, on po mě vyjede teď. Slušaju tebe. Jak chceš, jak chceš. Takže si tady zajdu k tomu sloupu. Dobrou noc. Nemáš dělat machra, frére, vole. Tak, splnil jsem ti úkol. 24! Já nevím, co s těma penězma budu dělat. Gravý plamen, sněhová vločka.